protože mám Jana Krause ráda. Nemám představu, na co se Jan Krause bude ptát a je mi to vlastně jedno. Já jsem tady už jednou byla a hrozně jsem se bála. A protože jsem měla tu čest ho trošku víc poznat, tak teď už se jako nebojím. A jediné, čeho se můžu bát, je moje debilita, že bych třeba odpověděla nějak úplně blbě, což se pochopitelně stát může. Ale to beru tak jako přirozenou součást takovýhle show. No, co bych se zeptala Jana Krause na to, jak se dneska má a jestli se těší, protože třeba já se na něj těším. Já se před natáčením těším, já se navíc těším, protože tady se mnou bude Ondřej Hájek, což je báječný pianista, zpíváme písničku z muzikálu Evita. A to neříkám proto, že chci dělat promo na ten muzikál, ale protože ta písnička speciálně mě moc baví. A já zpívám poměrně často na různých vystoupeních, ale nemám k téhle písni základ. Takže když vlastně je tam možnost, že někde můžu mít klavíristu Ondřeje a že mi to zahraje, tak já jsem šťastná. Tak to jsem ráda, protože tuhle písničku miluji.